Dobrý den, dneska si ukážeme, jak se tvoří grafy v programu Excel. Jako první si označíme sloupec A a sloupec B. U toho podržíme Ctrl+C, teda jenom Ctrl. Klikneme na záložku vložení a klikneme na vytvořit graf. Druhé zadání máme vytvořit graf s výsečí. Děláme to stejné, označíme si sloupec A, Ctrl, označíme sloupec C, ale už neoznačujeme sloupec B a dáme u stejného grafu, akorát dáme vytvořit graf s výsečí. Potom u třetího grafu dáme úplně to stejné jako u toho prvního. Teď si to ukážeme v praxi. Postupně takhle vytváříme všechny tři grafy. Jediný druhý bude jiný než ti ostatní. V grafech si připíšeme nebo zvýrazníme jejich nápisy. A nakonec je ještě upravíme do tmavšího módu, aby vypadaly ještě líp. A to je vše.